dřívější ministryně kultury Nadine Dorries vydala svoji knížku, která se jmenuje Plot a ne Atentát na Borise Johnsona. A v té knížka asi 50, rozhovoru s asi 50 lidma. A nutno říct, že Nadine Dorries patřila k úzkému kruhu Borise Johnsona. A ona vlastně popisovala, proč byl Boris Johnson doopravdy skončil ve své funkci, ale taky proč byla instalovaná a odvolaná, zničená Liz Truss. Proč Rishi Sunak nikomu, přestože tu stranu evidentně vede do háje, nikomu jakoby s konzervativcům tak úplně nevadí. A navíc se poté v pondělí zjistilo hned, proč taky skončila Suella Braverman. A bylo to hnusné vysvětlení ještě ten den, bylo to hnusný. Do toho ta Nadine Dorries měla takový ten pořád ráno, velmi slavný, velmi sledovaný, Dobré ráno Británie, Good Morning Britain. A tam ona představila svoji knížku. V té knize, když dělala rozhovor s těma 50 lidma, že se tam linula taková jedna červená nit úplně všim a že se jí v podstatě ty lidi shodovali, že uvnitř strany, konzervativní strany, je malá skupinka lidí, kteří jí už 25 let, prosím vás, ona to datovala 25 let, což je díl než vláda konzervativců, jo. To muselo vzniknout nějak v podstatě, já nevím, snad ještě za Blaira, nebo krátce po Blairovi, před Blairem, což muselo fungovat strašně dlouho. A že to je vlastně skupinka lidí, někteří, že jsou politiky, že je spojuje Michael Gove, což byl ministr něco jako pro místní rozvoj. There are a small number of men who are very powerful. They removed Ian Duncan Smith, they were involved in the removal of David Cameron, they removed Theresa May, and they removed Liz Truss. And if she hadn't gone for the reason she did, she would not have lasted much longer. And that's what the book shows. Boris Johnson. It's not just Boris Johnson. This small group of powerful men with money and influence and connections who operate right at the heart of number 10, right at the heart and have been doing for a very long time, have removed successive party leaders and prime ministers. And they need to be removed from Downing Street. And we should just go for a general election because Rishi Sunak cannot continue on the basis that he was elected and on the fact that he just keeps changing the face of the Conservative Party. That's not what people voted for in a general election. A v ten moment jste vlastně všechno pochopili, jo. A co se dělo potom, to bylo docela zajímavé, protože to je hodně odvážné, to skoro až jako konspirační tvrzení, jo. Zajímavé bylo, že někdo nějak moc tý swingers party o tom nemluvil, okolí kolem Rishiho Sunaka to začalo jako dramaticky popírat a házelo špínu na Nadine Dorries, jakože je zhrzela a já nevím co všechno. Jenomže ono vám to začíná dávat smysl a další problém je, že ono se to vlastně potom tak nějak, no za normální okolností dřív se po těle kauzách jelo jak slepice po flusu, jo. A teď vlastně ty média tak nějak, jsem tam nějaký rozhovory o tom, ale takový jako nebyly na to žádný další kauzy a reakce, nic, bylo to divný, jo. A to je dneska takový zvláštní znak u všech kauz. Podívejte se, Dozimetr, taky v podstatě to má každý den, tam skákají lidi z okna, padají lidi z okna. Já si vždycky říkám, a to je v Rusku, nebo to je zase Dozimetr? Já nevím, jestli to čtu, jestli jsou to zprávy z Česka nebo z Ruska. Jsem myslela, že to je znak totality, že lidi padají najednou z okna, dělají sebevraždy a jsou to lidi z Dozimetru kolem stanu a okolí tam pětikolky. Já nevím, co to je. No každopádně, se tomu teda jako vrátím, tak ty kauzy dneska jsou, ono to není teda jenom v Británii, je to i v Česku, najednou některé kauzy jsou jako divně vymlčený. Jo. A tahle kauza byla i nebyla vymlčená, ona jako prošla médií a vlastně jako moc se v ní nikdo nešťoural. Podařilo se to teda vládě a s přízněným médiím ututlat, jakoby. Ale ono už to najednou všichni o tom jakoby věděli. Takže nikdo o tom moc nemluvil, ale všichni to věděli. A děli se takové věci potom, že třeba samozřejmě Britové mají taky mladé konzervativce, takzvaně, čili mladí lidé, kteří se připravují na vstup do strany, dělají různé aktivity, účastní se volebních akcí a podobně. A tam byl klub, tady byl vlastně klub konzervativců, mladých konzervativců, kteří úzce pracovali samozřejmě s kanceláří, s kabinetem. A oni vlastně ještě ten týden, co Nadine Dorries měla tenhle rozhovor, možná konce pár dnů poté, vydali prohlášení a dali to i na sociální sítě, dali to do médií, poslali otevřený dopis Rishimu Sunakovi, že
Oni nenapsali přímo, proč to bylo zajímavé, ale bylo to tak hned poté, že bylo jasné, jak to je. Oni napsali, že se jim nelíbí některé věci, které se dějí v rámci kabinetu a kolem a teda a teda. A že se rozhodli, že už nebudou spolupracovat a nechtějí být spojováni s kabinetem Rishiho Sunaka. A že samozřejmě zůstávají dále jako mladí konzervativci, že dále budou pracovat a podporovat pravicový konzervativismus, budou pro něj se snažit získat mladé lidi, ale že už nechtějí být vnímáni jako spolupracovníci kabinetu Rishiho Sunaka a určitého jádra konzervativců. To byla facka dost stručná od mladých lidí. A takovýhle věci drobný se začaly dít v té straně. A to už není něco, co můžete změnit. To už jako nejsou žádný stupidní kauzy jako Rwanda nebo něco, cokoliv. Zvyšování daní. To jsou všechno věci, které nějakým způsobem můžete korigovat. Ale tohle je jako vřet, který uvnitř strany nemůžete ho vytrhnout a ty lidi se vám odtahují. Tam je jediná možnost prostě tu stranu nechat vyhnít a aby všichni přišli prostě do nějaký nový jediná varianta. Je teď reformy OK. Teď je otázkou, do jaký míry budou spolupracovat. Ještě jednou věc chci říct ohledně Nigela Farage je, že je otázkou, jestli jak moc dokáže fungovat vlastně. On je tak silná osobnost, že taky jsem zvědala, jestli dokáže fungovat s dalšíma, protože když byl z UKIP předchozí strany, on odešel právě kvůli tomu, že on, že tam byly dvě osobnosti, on a Tommy Robinson, a on se nesnesl s Tommy Robinsonem. On teda tvrdil, že to je proto, že Tommy Robinson tam moc tahá tu takzvaně muslimskou otázku, přičemž nakonec potom Nigel Farage začal taky řešit hlavně migraci, kterou řešil vlastně celou dobu poslední roky. Takže on je to taky takový relativní. No, nicméně je otázku, do jaký míry potom se tam všichni takhle snesou, ale bylo by to dobrý, no. Tak uvidíme, držme si palce, jak to všechno jako dopadne. Tohle je zatím v tuhle chvíli to hlavní. Já jsem chtěla říct hlavně o té swingers party, protože jsem to považovala za poměrně... Je to fakt zásadní věc, proč byl to poslední hřebíček do rakve konzervativcům. A ty lidi pochopili prostě, proč se děli takový divný, nelogický rozhodnutí a proč ta strana přestala poslouchat lidi. Oni prostě už neposlouchali lidi, oni poslouchali swingers party a ty politici, kteří poslouchali lidi, tak ti byli vlastně různě eliminováni, že jo. Buď lidi, nebo jeli nějakou důležitou agendu, jako Liz Truss, nebo Suella Braverman, prostě každá trošku jinak. A nebo prostě moc silnej, že jo, zase lídr Boris Johnson. Ať už udělal chyby jakýkoliv, což on teda udělal, jo. Takže tak, každopádně, ale prostě faktem zůstává, že tyhle ty silné osobnosti postupně likvidovaly a tohle je vlastně na to odpověď, bohužel teda. Tak jo, mějte se hezky, hezky den vám přeju a zítra začneme mluvit o levici, neboli zítřejší díl bude patřit současné vládě a novému premiérovi. Tak jo, mějte se hezky, hezký den vám přeji, Janina z Londýna.